Bannerman Road 13, tam bydlí Sarah Jane. Potkáte tam věci, které si ani neumíte představit. Ve zdi má mimozemský superpočítač. Její syn je geneticky upravený genius. Přes ulici bydlí mladá novinářka. A vesmír plný dobrodružství čeká na Prahu. Připraven? Vždycky. Existuje něco krásnějšího než nebe plné hvězd? Jako dítě jsem snila o tom, co mohou skrývat, ale nikdy mě nenapadlo, že to jednou zjistím. Ohnivé prstence Kolábrie, mezihvězdné blesky na Vorhajnském horizontu. Byla jsem svědkem smrti světů i zrodu hvězd. Tolik úžasných míst a stejně tolik děsivých. I tady na Zemi. Protože, ať si to neuvědomujeme, jsme také součástí vesmíru. A nejsme v něm sami. Někdy si najdou cestu na Zemi ty nejpodivnější bytosti a tvorové, a často i ti děsiví. Život na Zemi může být dobrodružství. Česká televize uvádí britský seriál Dobrodružství Sary Jane. Hlavní roli v českém znění Simona Postlerová. Sky, první část. Ale po všech těch dobrodružstvích jsem nečekala, že budu mít rodinu. A ta je tím nejúžasnějším dobrodružstvím ze všech. V sobotu vždycky hraje ve studentském klubu kapela. Co? Ty jdeš na koncert? Mluvíme tu o muzice, elektrický kytary a bubny, ne žádný experiment s akustikou? Clyde, zvykej si. Luke asi slyšel víc nových kapel, než ty vůbec znáš. Ano, musím vám je pustit, až se vrátím. Nemůžu se dočkat. Už musím jít, takže zatím ahoj. Mám tě ráda. Hurá na domácí úkoly. Jo. Luke se brzy vrátí, všude bude oblečení, nedopité hrnky, špinavé talíře a hlasitá muzika. Máš pravdu, měla bych si toho klidu užít. Dobrou Sáro, Jane. Tak zítra.